mikrofonu teď už mám krále ligových střelců v sezóně 2020-2021 Jana Kuchtu. Honzo, titul, double vlastně, král střelců, úžasná sezóna. Skvělá sezóna. Já si myslím, že kdo by to řekl před sezónou, když jsem sestupoval z Liberce a teď jsem některým ukázal, který mě nevěřili, že na to mám a jsem hrozně šťastný, že se nám to povedlo. Do této sezóny jste dal celkem v lize 13 gólů, letos 15, čím to bylo? To já nevím, asi tím servisem, těma klukama. Já jsem tady hrozně šťastný, kluci mě vzali to jádro, co tady bylo dřív už a máme to je prostě, jsme rodina a jedeme všechno společně a jsem šťastný, že to takhle vypadá. Už víte, kam dáte tu trofej pro krále střelců? Vím, přidělávám si podkroví baráku, takže určitě tam v obyváku a udělám si tam čestní místo, protože bych to vůbec před sezónou neříkal, že bych se mohl dělit o korunu krále střelců. A to předěláváte, protože jste doufal, že tu trofej získáte. To ne, já to tak dělám tak postupně, jak na to mám čas a teď jsem šťastný, že si to můžu akorát udělat. Jak jste prožíval tu koncovku o krále střelců? Tak byl jsem docela v šoku, když v poločase jsem přišel do kabiny a Sparta vyhrávala 6-1 a Rahlo žehral 4 góly a já mu chci tímhletím pogratulovat, protože se dostal z těžkého zranění a jsem rád, že mu takhle šlape a hlavně, aby pomohl klukům na Evru a budeme šťastní, když takovýhle hráč bude hrát a bude dávat góly.